WhatsApp lidi, je právě, kouknul bych se na hodinky, ale nevidím si na ně. Je 18. července, tuším, a já v tuhle chvíli točím vlastně video za květen. Nemám tam normální pozadí, nemám nic, protože jsem si řekl, že ho prostě natočím. Já zítra vlastně odjíždím do Rakouska na dovolenou vlastně za přítelkyní a hrozně se na to těším, ale vlastně mi došlo, že jsem nevydal video a že vlastně je to škoda, protože i když ty videa nejsou ničím zajímavý, tak je to pro mě jako prostě chci v tom pokračovat, i když to je prostě měsíc a půl, 2 měsíce dozadu, tak si myslím, že to má ten smysl. Aby jsme se pochopili, proč ty videa nevycházely. Já jsem teď vlastně zpětně už v červenci, můžu říct, že jsem vlastně v květnu jsem si vlastně pohrával s myšlenkou, že prodám počítač vlastně stolní, protože ten čas, co jsem na něj trávil, tak nebyl efektivní. Takže jsem ho prodal a vlastně tuším, že to bylo asi až v červnu, ale v květnu jsem si pohrál s tou myšlenkou, jsem na něj netrávil tolik času, začal jsem víc pracovat. Vlastně rozjeli jsme a rozjíždíme pořád víc a víc Ferdest a začal jsem hlavně víc a víc hubnout, cvičit, běhat. Vlastně jsem se snažil mít takovej spíš fakt jako self-focus, protože jsem nechtěl nic postovat vlastně na Instagram, tam jsem nikam nic nevydal. Vlastně všechny takové ty věci, co dělám jako outside, prostě co vidí ostatní, tak jsem úplně vynechal, začal jsem se soustředit na sebe. I proto třeba teď jsem nevydal dlouho to video, protože jsem na to neměl čas, neměl jsem na to chuť, teď to video vydávám tak jakože jsem se tady prostě sednul a jenom jsem si řekl, že vám to řeknu, protože jsem vlastně 2 měsíce ve skluzu a přišlo mi to zajímavý. Na druhou stranu to není zajímavý, tak byl květen, protože jak říkám, soustředil jsem se na sebe, snažil jsem se prostě najít nějakou rutinu vlastně, jak budu ty věci dělat přes léto, nějakou disciplínu zase budovat a vlastně zjistil jsem spoustu věcí. Zjistil jsem, že třeba nemůžu chodit cvičit ráno nebo běhat, že mě to prostě, ne, že nebaví, mě to baví celý den, ale nemám to tolik energie, takže spíš chodím cvičit a běhat večer, což je of course lepší a celkově mi to přijde mnohem vlastně, nechci říct efektivnější, protože upřímně nejsou efektivnější, ale ten den pak je efektivnější určitě, což mi dělá radost. Já vlastně v tuhle chvíli už mám dost věcí, které bych vám řekl, ale počkám se až do června, protože ty věci jsou dost hustý a chci vám je říct, ale jak říkám, ten květen nebyl nic moc. Já jsem vlastně dodělal všechny zkoušky ve škole, protože jsme pak jeli na road trip, o kterém má víc povím v červnu a ten květen byl fakt z mojí osobní stránky hrozně těžký, hrozně náročný a hrozně dobrý, protože mě posunul, co se týče vlastně těch věcí okolo, který vám vlastně říkám, ukazuju a tak dále, tak moc zajímavý nebyl. Takže se omlouvám, ale tohle vlastně je takový kratší video za květen, protože nechci ten streak vlastně lůznout a chci v tom pokračovat, protože když se podívám teď třeba na videa z prosince, tak si říkám, že jsem fakt udělal progres a mám z toho radost. Takže až se vrátím, což bude za týden, tak natočím video z června, kde už snad budu nějak ostříhaný, budu v sobě svetr venku 20 stupňů a to video už bude zajímavější. A tohle za květen, i když to má poměrně asi 3 zhlídnutí to video, tak mám vlastně radost, že to třeba vidí někdo jiný než jenom já. A pokud máte jakýkoliv point, cokoliv, co byste mi chtěli říct, nebo co by vás zajímalo, tak mi dejte určitě vlastně follow, protože hned jak po prázdninách vlastně v září rozjedeme vlastně Ferdest a další věci, tak už bych konečně si chtěl pořídit dron, chtěl bych si pořídit nějaký vlastně základní setup na natáčení a cestovat a natáčet vám to ty vlogy ze všech cest, prostě mít tady dělat to raw, prostě mít to hezky, jenom hrozně vlastně se mi líbí, co dělá třeba Nikos nebo co dělá David Tu, vlastně ty vlogy jsou hrozně hezký a tímhle směrem bych chtěl jít, samozřejmě nečekám, že ta kvalita bude stejná, ale chci jít tím směrem, že budu dělat vlogy z cest, nechci, aby ty videa byly nějaký, nevím, co bych vám točil, protože nějaký challenge a tak, ale prostě chci, abyste vy a abych i já hlavně viděl vlastně a měl zpětně zdokumentovaný, co jsem prožil, co jsem dělal a tak dále. Takže se vidíme za týden vlastně, to si bavíme víc o červnu,
o road tripu a tak dále a mějte se. Ahoj.